Dámy a pánové, naším dalším hostem je vítěz Velké Pardubické, pan Josef Bartoš. Pane Bartoši, ještě gratuluju jednou. Děkuju moc. Jste spokojený, ne? Jsem hodně spokojený. Já jsem si tady dovolil přinést takový dárek. To jste hodnej. Fotoknihu, ať vidíte, jak vypadá dostihový sport. Já myslím, tak vypadají koně, že mi řeknete. Děkuju vám moc, těší mě, že to mám s věnováním. To mě těší a já jsem už předtím koně zahlíd. Jo, jo, a tady jsou takový ty pěkný akce z dostihu. No to je krásný. No a tak je to vždycky radost vyhrát velkou, ne? No je to velká radost a není to sranda úplně. A my to tady máme na videu, ten doběh. Vy jste ho viděl možná, ale my vám ho rádi ukážeme ještě jednou. Kdybyste nevěděl, který jste, tak řekněte, já vám to ukážu. Bílo-zelený, no. Ne, to je důležitý. Vy jste tadyhle, ne? Já jsem bílo-zelený, teď jsem druhej, no. Teď jste druhej. No. A tohle je ono, vy jste dlouho druhej. No. A to je dost neobvyklý, do zatáčky jste přišel první. Pak jste byl druhý. A teď to přijde. Je to tam, no. Teofilos vyhraje! Na druhé místě Stretor. Paní Eliška jezdí velmi ráda na Pardubickou. Jo. Ráda jezdím, ale letos jsem neměla dobrý klobouk. Neměla klobouk, tak ne. Ale sledovala prý v televizi, takže jo, tak rád, ale v televizi. Ten finish byl úžasný. No a to bylo zajímavé, že vy jste přišel první do té rovinky, tam se před vás dostal. Mně tam nevyšla poslední překážka, já jsem musel přibrzdit. Co jste dělal jako nebo co? No, bál jsem se, aby nespal, tak jsem jakoby trošku vzal za brzdu a tu šest... Jste ho zatáhl malinko. Malinko jsem ho zatáhl a... Šestou rychlost jsem dával až 100 metrů před cílem. No to jsme viděli, no. A prosím vás, oni říkají, že vy jste na něj křičel Teo zaber, nebo Teo něco. Jak jste na něj křičel? No Teo běž jsem křičel. Teo běž, takový jednoduchý pokyn vlastně. Takový rychlej. No. Protože už jsem potřeboval použít jakoby všechny pomocné věci, no to prostředky, které mě aby přidal. Do toho cíle dostanou. No. A Teo běž, to prý vám poradila? Pavla Váňová. Pani Váňová, jo. Jakože Teo na to slyší. Teo na to slyší, tak ona si s ním povídá, zpívá mu písničky před dostihem, vlastně celý to... Takovej kůň jako z našeho prostředí trošku. Celou tu přehlídku před dostihem mu zpívala písničky Karla Gotta. Opravdu? Opravdu. A vlastně a ho A Teo poslouchá jako a pak teda jde. Ona ho má naučenýho takhle, protože on je hrozně nervózní před dostihem, takže ona ho takhle uklidní. Jo. A pak nás vypustí a už je to na mě, no. A vy mu se to taky zpíváte? Ne, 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 já neumím ty texty, takže... Takže já jsem mu tam říkal jenom to Teo v klidu, pohoda, nic se neděje. Jo. No ale, tak ona Pardubická je těžká, je taky nevyspytatelná, že jo? Ale měli bychom říct, ono je to dneska taky trošku jinak, že jo? Vy jste jockey. Ono být jockey, to je jaksi status, jo? Co je potřeba na to, abyste mohl být jockeym? No je potřeba umět jezdit na koně a mít malou váhu. Ne, ale abyste měl ten status, že jste jockey. Jo, tak to musíte mít 50 vítězství, 50 jinak vítězství. Jste jezdec nejdřív. No, jezdec, to jsem já. Jste se rozesmál, jo? No. Já jsem jezdec, typický. Jo? No, který čeká na svou první výhru. Tak ideální je začít u Váňu, tam mají no, dobrý koně. Ale Ivanka mě doma zpívá písničky Karla Gotta a takovýhle věci, já jsem nervózní, představte. Ale až se uklidním, tak si sednu a možná něco jde. No a druhá věc je, to jsem já nevěděl ani, že když se rozhoduje o tom, že pojedete Pardubickou, tak jak dojde k tomu, jakýho koně pojedete, nebo když se to domlouvá? Většinou na začátku roku mě osloví některý majitelé nebo trenéři a během toho roku já třeba mám 3 nabídky, takže během roku si vyzkouším kvalifikace s tím koněm a rozhodnu se, který z nich mi vyhovuje nebo se mi zdá nejlepší a pak ho jedu. Jo, a to řeknete hned, jak slezete, nebo si to rozmyslíte ještě? Teofila jsem říkal už na začátku roku, protože jsem cítil, že to je dobrý kůň, takže toho jsem se jako trošku hlídal, aby mi ho nesebrali. Jo,
A když říkáte dobrý kuň, tak to poznáte z té jízdy, tak vy nemáte tolik času se mu věnovat jinak než... V tom tréninku. Občas tréninku. Zkouším a jednou jsem ho jezdil už loni. Jsem s ním byl druhý v kvalifikaci za předloňským vítězem velký pardubický No Time to Lose'em. Takže jsem tušil, že když je druhý za takovýmhle koněm, že má velkou šanci. A co vy máte radši? Hřebce, valachy nebo klisny? Já mám rád valachy, protože... Valachy? S těma se dobře pracuje, ty jsou hodnější. Mně se vždycky dobře pracovalo s klisnama. Naopak s hřebcema jsem si nerozuměl. Výrazně. Hřebci a klisny, to někdy je to s nima těžký, protože... Ne, s klisnama to bylo dobrý. Jo, s klisnama dobrý. Tak já od nich asi nechtěl takový výkon jako vy, ale... Oni jsou steklí někdy, steklí jsou. Ne, ne, na mě byl steklý vždycky hřebec a já na něj taky, ale... A ještě mi dával nebo, že mě jako, já jsem jenom vešel, dal uši dozadu vždycky, já jsem říkal, no dej ty uši nahoru. No oni koušou některý, hřebci koušou. Tak už jsme byli na sebe podrážděný, jako. Jo. Valach, ne, ten nevěděl ani, že jsem přišel, ale... Ano, ale klisna ta i kopne, no. Ta většinou si počká na ten okamžik a potom ne, on dělal, pak mě trefí. Tenhle dělal takhle, já jsem šel a on dělal takhle, tou zadní nohou. Jako, že se protahuje, ale že by to mohla být jako... Já si říkám, zkus to, a on uši dozadu a... Ale s kobylama jsme byli vždycky za dobře. Teď bychom se podívali na nějaké vaše rentgenové snímky, jo? Jo. To je zajímavý, jo. Ty jsou taky zajímavý. Takže, co máme tohleto tady? To jsou šrouby, to je jasný, ale kde pak je máme? To jsou na hrudníku. Na hrudníčku. Nějaký 7., 8., 9. obratel. A kde jste k tomu přišel? Takhle jsem jezdil jednou v Grossetu do stih, spadnul jsem na překážce a... V Grossetu? V Grossetu v Itálii. Aha, to já chodím na pizzu do takový. Ten večer jsem nebyl, jinak taky občas zajdu. A další kuň mě přejel a bohužel mě trefil dozad kopitem, takže jsem měl zlomeninu jednoho obratle, který jako... Počkejte, nebylo to to, jak vám říkali v Itálii, že se to vyčistí nebo co? Jak jste pak byl v Plzni nebo kde? To bylo letos. No letos? Letos to jsem měl plíci celou zalitou krví a... No, to řekněte. V Itálii mě prostě řekli, že to odezní, že to bude v pohodě, takže ještě nějaký prášky a že mě pustí v neděli domů, takže mě pustili, dojel jsem do Plzně na takovou kontrolu jenom pro sikr. A tam teda mě řekli, že za hodinu jdu na sal, protože tu krev musí okamžitě odsát, aby mi ta plíce vydržela. Jinak, že byste přišel o půl plíce. Jinak ještě tak týden a přišel bych o půl plíce, no. Vaše zdravotnictví. No. No a tohle to teda? Tohle je jenom... To vypadá jako ozdoba, ale není to ozdoba. To je snímek ze zadu těch šroubů, co předtím byly z profilu. Jo, to je ono. Pořád to jedno. Ale ještě mám jedno takový novější, to mám druhý, třetí. Nevím, jestli to máme my tady. Protože... Ne, to není. To není. Jo, to je úplně nový, jo. Aha. Ne, to není nový, ale... Funglovka. Ale to nemám takhle na snímku. Druhý ze třetím obratle mám spojený. Dvakrát jsem měl katovskou zlomeninu. Katovskou? Co to znamená? To znamená, že si vlastně zlomíte vás a jste ochrnutý od krku dolů, pijete brčkem a takhle. Ale naštěstí jsem to měl jenom lehce posunutý, ne do nervů, takže mi to spojili. Mám tam prostě takový plíšek tady ze předu za hrtanem. A... No ale tak to je ostrach s těma koňma, tak ono tak asi toho budete muset taky nechat někdy, ne? To jsem si říkal po tom zranění, ale pak najednou to přestalo bolet a zase jsem jakoby začal, no. A teďka jsem zrovna v takové fazóně, že nevím, to byla škoda, nevím, kdy přestat, no. Jo. No ne, taky se bojí jistě vaše paní, děti máte, že jo? Bojej se, no, bojej se a... Proto já jsem radši doma. Já, když jsem doma, tak měsíc, když jsem zraněný, já jsem měsíc doma, tak oni už si říkají, už prosím tě odeď, protože se to nedá s tebou vydržet doma, takže... Jo. Oni zase na druhou stranu jsou taky rádi, že občas vypadnou a mají klid. No a vy, když teda nejste na závodech o víkendu někde po Evropě a není... Tak ono jsou závody celou sezonu, ale tak pak ještě trénujete během týdne, jo? Během týdne trénuji, mám takovou středu, to je moje neděle, tak, taková volná, takže... Máte volno. Středu mám volný den, to si užívám. No a jak vypadá ten trénink? Kolik toho najezdíte za den? Ráno jdu do stáje, odjezdím tak 5 koní, někdy i 6. Jsem pět v podstatě koní, jo. 5 hodin sedle, no. Pane, jo. A pak ještě odpolední fyzický trénink pro mě, takže tak hodinku ještě si jako vypiluju tu fyzičku, no. Jsem utahanej, jenom jste to řekl.
A jak to máte? Pak je váha, musíte si lidat váhu, že jo? Váha. Teď třeba jezdím v sobotu a od středy už mi to začíná, no. Od středy mi začínají. A proč? Protože v sobotu máte váhu jakou? No, musím navážit v Pardubicích těch 68 kilo teď, kolem, teď jsem trošku těžší než normálně. Ale od zítra mě čeká dieta, sauna, běhání v igelitový folii a takové věci. Všechna voda ven. Všechna voda ven. A jak držíte dietu? Jakou dietu? No právě já neumím moc držet dietu. No takhle, to jsme oba na tom stejně, no. Někdo jako napíše, takže já si v pondělí, v úterý to vychutnám a od středy si pak dám do těla. Jo, jakože že si naložíte o to moc víc. Toho jídla tam není, no. Poslední dva dny třeba. No ale to já bych nemohl jet, já bych byl tak seklej na toho koně, kdybych byl hladový. Co děláš, pojď, dělej, ať už. Ne, já nejste podrážděný na tom koně? No už jsem si jako zvyknul na to. Býval jsem podrážděný a nějak už teďkon... To jsem podrážděný v tramvaji, když jsem hladový. Teď už jsem takový jako splachovací, něco bych to přirovnal. Jako když jsem byl první rok ženatý, tak jsem byl podrážděný, teď už za těch 10 let jsem úplně v klidu. V podstatě. A vy jste i když první... nadává, tak jako by nebýval. Pohoda. Pohoda. No. Berete to jako takový řechtáníčko jenom. Ano, ano. Ale a první rok jste byl podrážděný, jo? To je zajímavý. To jste to měl jako obráceně. Ty lidi jsou taky euforie a pak jsou malinko podrážděný. A vy jste to měl obráceně. Ne, no já jsem jakoby, čím víc času, tak tím jsem klidnější. Jo. No. Ale a paní se taky byla podívat na Pardubickou? Byla se podívat. Jezdí, ta byla dokonce ve fanklubu tam u cílový roviny se ségrou a s kamarádama a měli transparenty a tak. A má nějakou proceduru, co s váma dělá před takovýmhle závodem, jak vás povzbudí nebo něco? Tak před Velkou Pardubickou, jak vždycky říkal pan Váňa, tak mělo by dojít k tomu pohlavnímu styku. Takže, mělo, jo. Takže tohle... jako to den předtím? Uvolnit se, protože... A takhle, když ten jockey nemá partnerku, tak pan Váňa něco sežene, nebo? Ne, to měla by se ta partnerka brát sebou, je to takový jistější potom, že... Ne, že bychom mu zavolali, pane Váňo, ona Jaruna se se mnou pohádala, takže... Nevím, jak jste na tom, ale já nevím, jestli pojedu teda. No, ne, nemají se hádat, jako ten předtím. Musí nemají prostě se hádat, jo. Jinak a tohle doporučuje pan Váňa jako před tím závodem, jo? Doporučuje, to je jako v rámci přípravy, ano. V rámci přípravy. Jako jenom Pardubickou nebo vůbec, jako je to doporučený pro ty stýplčeci? Ne, tak... Ta Pardubická obzvlášť. Na ten taxis prostě, je to jednou za rok, takže... Jo. Jo, to... To je pravda. Já blbej jsem si myslel, že se Pardubická jezdí pravidelně. No jezdí, jednou za rok, no. A vlastně je to součást přípravy na ten taxis a na celkově ten stýp. Kolik bylo panu Váňovi, když šel poslední Pardubickou? 64 nebo 5, myslím. No vím, no ale. Nebo to jestli věděl, že jede ještě. Ho posadili na koně, že jede na projížďku a... On to věděl. Já vím, že věděl. No. Tak to je tvrdý šéf, ne? Je, no. Je. Ale dobrý. Přesně tak, no. Ale vy jste taky dobrý, vy jste výborný. Jo, děkuju. A je třeba vám pogratulovat a poděkovat. Josef Bartoš. Děkuju.